Jsem Mirka Vetráková a dnes vás vítám při sledování PVC podcastu s mojou hostkou Sárou Johanovskou. Sára pracuje v PVC v interních vztazích, zároveň je ale majsterkou České republiky v tancování v hip -hope. Dnes nám těž prezradí, ako se je podarilo vyhrať nad zákernou chorobou alopecia a tiež nám, čo to pově o natáčení videoklipu pro Bena Kristoval. Ahoj Sáro. No, ahoj Mirko. Ahoj, vítám tě a z lehka. Ako se máš? Dobře se vám. Dneska takhle krásně, těším se, že se tady spolu popovídáme. a jsem zvědavá, co tam pro mě máš připraveného. Tak hned začněm z hurta v rámci těch úspěchů v tancování. Protože dala jsem si námahu a podarilo se ti získat 42 medailí. Já ich teda musím vymenovat, protože to se nemůže opomenout a na to potřebuji svůj ťahák, protože získala si 22 zlatých medailí, 13 strieborných a 7 bronzových medailí a z toho by se dalo vypichnout 3 majstrovstva Čech, 3 x vicemajster České republiky, 2 x majster České republiky a čtvrté místo na majstrovstvách světa. Wow! Smeká můj pomyslný klobouk a rozhodně ma zaujíma a určitě aj ostatných, co všechno si musela investovat a zároveň i obětovat, aby si získala těchto úspěchů? Já bych nikdy neřekla, že jsem něco obětovala, ale je tam hodně investovaného času. O tom žádná. Já se tanci věnuji leta, věnuji se tanci minimálně od 6 let hry A A co ona no, Byly to tréninky, víkendové soustředění, jarní-letní soustředění a potom celá sezóna, kdy vlastně rodina trávila víkendy tím, že jsme jeli závod po závodu. Hmm cítí, že je ty roky investované vlastně do, do toho tancování a vlastně ty úspěchy s tím spojené, dá se z toho, co si se naučila, čerpat i dnes? Stoprocentně. A co konkrétně? Tam toho člověk čerpá strašně moc. A kromě toho, že mám do dneška nejlepší kamarády, ať už mezi mými nebo kamarády z týmu, trenéry, lidi, se kterými jsem spolupracovala, tak člověk získá neuvěřitelnou kontrolu nad tím, co dělá, čemu věnuje čas jak něčeho dosáhnout, nějakou morálku. Prostě mm -hmm. tam té tanec je sport jako každý jiný a do toho to ještě přidává ten rozměr komunity a toho nadšení, který se mm -hmm. člověk má. Mm -hmm. Když si možná, co by, by mě těž zaujímalo, je, dá se porovnat, nebo určitě se dá mm -hmm. porovnat, ale možná tvůj názor na úroveň tanca, možná tanečných uh, trénerů tu v Čechách versus, povedzme západ. Mala jsi možnost uh, to zrovnať? Možnost jsem určitě měla kromě toho, že Česká republika, nebo obecně, když vezmeme Česko a Slovensko, tak jsou to země hodně silné v My tady máme prostě neuvěřitelný lektory, který sem tu kulturu tahají, který se tomu věnují celý život. A když to pak člověk má jako možnost porovnat, já nevím, třeba často vypichu, když jsem byla v Portugalsku, tam je taky hodně silná komunita tak jsem chodila za Átám do studia a ještě do tanečního klubu. Jo. A když jsem najednou řekla, že jsem z Česka, tak všichni úplně zašly pálit jména lidí, se kterými já spolupracuju na denní bázi. A byl jako Ježíš, počkej, fakt, jako ty je znáš. A vůbec jako, nějaké slavné jméno uh, trénera českého? Uh, to byl třeba Vaha Jakopian, původem arménec, ale jako úplně OG tady scény, jak uh -huh. řekla. No vidíš to. Výborně. No a ještě mě napadá, a vlastně, uh, protože ty, ty se venuješ tancování od 6 mm -hmm. rokov, v podstatě do současnosti, ale to té současnosti se ještě dostaneme. Mm -hmm. Ale vlastně v těch teenagerských rokoch, když si už vlastně žala prvé úspěchy, mm -hmm. zároveň se ti objevila ta vzpomínaná na úvodě zákerná choroba alopecia. Možno pro ty, kteří nevědí, a co to alopecia mm -hmm. je, můžeš aspoň zkrátkosti představit. Jo, určitě můžu. Alopecie je autoimunitní onemocnění, často psychosomaticky způsobený. A je to vlastně vypadávání vlasů. Nemusí to být jenom vlasy, v mém případě to byly i řasy a obočí, ale můžou to být i jakýkoliv jiný chlupy na těle, kdyby se dalo říct. A je to často podmíněno stresem nebo nějakou vážnější chorobou, anebo to prostě přijde jenom tak, když člověku, nebo autoimunitní systém člověka reaguje příliš silně. Mm -hmm. Dokážeme si teda představit, že v tom věku, vlastně mala asi 11 rokov, když se ti to objevilo, to muselo být extrémně ťažké pro teenagerské dívča a přicházet o vlasy. Pověz mi, jak jsi se s tím dokázala vyrovnat? Já upřímně musím říct, že ty první roky nebyly tak strašné. Že třeba ještě v těch 11. člověk je spíš dítě a moc nevnímá, co se kolem něj děje. A tím, že jako moji rodiče se prostě snažili zůstat v klidu a měla jsem super to, že. Uh, nebo zjistila jsem to, až když jsem byla dospělejší, ale třeba mamka jako ode, o, obepsala moji třídní učitelku, moje další učitele na Gimplu a dala jim vědět, co se děje. A ty učitelé sami si sedli s dětma a vysvětlili jim, jako, co je za problém. A já jsem pak neměla taky ty jako, negativní otázky a furt, aby na mě někdo koukal. A ty spolužáci to strašně super vzali, takže to jako pro mě bylo jednodušší. Ale pak už začne jako třeba 14, 15, to je jako fakt dospívání. A člověk si to začne hodně brát. Je to prostě něco, co je jako vnímaný furt jako koruna krásy a tak a teď najednou jako já se nemůžu spolehnout na to, jestli se ráno zbudím a ty vlasy tam jako budou nebo nebudou. Myslím, že v tuto chvíli a můžu i diváci posluchači vidět a, tvoju fotografii <laughs> právě z toho období, jako jako tvoja hlava no. v tu dobu vypadala a vlastně s čím si musela zápasit, protože je to je hlavně sama za so sebou a být schopna se s tím vyrovnat, ale ty si se vyrovnala, protože vlastně v podstatě já to tak vnímám, že vlastně z toho handicapu ty choroby, si, si vlastně na něm postavila imič. Ve výsledku ano. Tak. Kdy vlastně přišla prvá oholená hlava kompletně? Jako úplně prvá přišla nikdy jako v těch 13, ale to bylo spíš jako to schovat. A potom vlastně to bylo i obecně jako jak se s tou chorobou vyrovnávala jsem se. Tak uh, jsme prostě byli doma, byli jsme jako OK, co s tím jako udělat, jo. Tisíc doktorů, tisíc léků, prostě tisíc peněz, jo není to hrazený a teď jako to by to víceméně bere na energii, to by to vůbec už nic nepřidá, je to prostě akorát depresivní sedět mm. tam pořád. A táta byla jako OK, tak prostě oholíme hlavu, říkám, tak OK. A najednou to bylo jako strašně osvobozující. A bylo to takové vící. OK, že tak OK, tak, jako tak si oholím fakt, oholím, fakt, to bylo jo. jako OK, je to jako sranda. A teď najednou pak se k tomu přidala jako oholená blond hlava, kdy už vlastně ta alopecie skoro není vidět. A najednou si to zašli jako lidi všímat. Dobře to vypadalo, na fotkách to dobře vypadalo a ono člověku to dodá strašně sebevědomí. A máš to dodnes. A mám to dodnes, no. A to se ti zřejmě možná hodí i v té komercii, které se vlastně v současnosti venuješ, protože streetu jsi se venovala do jakého obdobia? CCA 218219. Takže vlastně nějaký konec střední školy? Cca? Konec střední, no. Ještě okay. jako prvák na vejšce, ale... Uh -huh, uh -huh. A... Potom si se rozhodla právě uh, změnit ten štýl tanca na heels, což mm -hmm. je vlastně taky elegantní, sexy styl uh, tanca. Zajímavé možná proč? Už tě nebavil street, už si si tomu dala všechno, co si mohla? Na mě jako street bude vždycky bavit, o tom žádná, ale já jsem vždycky měla hodně jako feminní a taky elegantní projev taneční. A jako heels a obecně komerce, něco, co se za a hodí, když člověk pak přesně natáčí klipy, dělá reklamy ale zároveň je to jako pro mě je to jak terapie občas jít na tu lekci, jo. že teď prostě najednou máš pocit, že jsi prostě nádherná, teď ten narovnaný postoj a, a, ten projev a prostě člověku to jako fakt jako strašně dá. A je, je to hrozně relaxující. Asi se těž přihlásím. No pojď, půjde, zajdeme <laughs> společně. <laughs> Prisahám, že se přihlásím. Uh... To se ti teda zrovna možná uh, Hills mm -hmm. hodí v té komercii teda v současnosti, které se venuješ. Uh, musím rozhodně vzpomenout. Uh, natáčanie reklam a fotomodeling pre, v zahraničí tuším, pakorabán, mm -hmm. je to tak, McDonald's, Durex, pamätám si tě z Billboardu, v Tatrabanke uh, na Slovensku, uh, točení videoklipu pre uh, Kláru Vytiskovou, mm -hmm. no a těž na úvodě vzpomínaného Bena Kristoval, to byl videoklip uh, Vibe, ano. pesnička, prezrad nám nějaké drby do zákulisí, jaký je Ben? Já bych vám strašně ráda prozradila drby, ale Ben je prostě naprostý zlatíčko. Jako on to bere tak strašně vážně jo? a váží si lidi, kteří s ním, který s ním spolupracují. Takže co chceš jídlo, co chceš pití, nebolej tě nohy, chceš si odpočinout. To jako ten servis je prostě nádherný, kdykoliv se s ním spolupracuje. Pro nás všetkých zní jako vůbec natáčení, reklama, videoklipu mm -hmm. právě pro lidi, jako je povedzme Ben, velmi příťažlivo, takže vo vnútri trošku jako, ne, nech se povedať, hmm. že závidím, ale jako prajem a, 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 a smekám před tými úspěchami, kam se do dotia, v mladom veku, protože Sáro, v tomto veku ještě můžem prezradit, že máš len 22 rokov a už všetky tyto úspěchy za sebou. Ale ještě v té komercii ma tiež hmm. zaujíma, Je něco, co ti ta komercia, vysloveně teda ta současná, ty posledné 2 tři roky vzala? Nebo, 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 nebo možná zklamala? Jako zklamalo mě možná to, jako, jako je to těžký. Jo? Že mm -hmm. Teď ono Včem? najednou... Právě, že člověk vidí modeling a říká si, jakož, tak to je prostě strašně jednoduchý a ty holky se mají hrozně hezky. Ale nikdo už nevidí, že zatím je jako šílených hodin práce komunikace s lidmi, který tě jako nechtějí vždycky podržet. Takže pak člověk slyší komentáře na to, že se nevejdeš do kalhot, nebo jak vypadáš. Že je pravda, že je tam ta nevraživost mezi lidmi. Je to tam, jo, mm -hmm. nebo že třeba přijdeš ráno na make-up a teď ti jako někdo začne vysvětlovat, že se špatně staráš o svoji pleť a to by akorát 16 a máš prostě nějaký hormonální pupínek na obliče, mm -hmm. jo. Jakože tohle tam jde cítit. Že jako mm -hmm. umí to být občas negativní a na druhou stranu jako člověka to strašně vychová. V čem tě to vychovalo, co ti to dalo? Já jsem z modelingu nebo obecně z natáčení a tak, jako dostat takový disciplíny, že taky to musíš tam být v sedm ráno, nikoho nezajímá, že jsi unavená, nikoho nezajímá, že máš stres nebo ve škole nebo v práci, co se děje, ale ty prostě musíš přijít, musíš podat stoprocentní výkon, jsou v tom peníze, je v tom čas ostatních lidí a ty si prostě nemůžeš dovolit vůbec pokulhávat. Mhm. Mm Svět se ale posouvá mm -hmm. velmi rychlo. A dneska ráno na mě právě vyběhlo storíčko na Instagrame. Mm. digitální prehliadka Avatar. Pozerám mm. na to, je tam Sára, není tam Sára. Povedz mi o tom. My jsme obecně jako jedna z prvních, možná i první agentura, začali něco, čemu se říká jako digitální modeling. A je to strašně fascinující proces. Vlastně já... Takže sedíš doma, ale si na prvnitky někde jinde, hej? Jo, to už se mi taky stalo. Ale tebe naskenují jo, a vytvoří ti vlastně toho digitálního avatara, který ho je potom možný poslat na přehlídku, je možný na něm zkoušet digitální oblečení, je možný s ním tvořit performance, takže přesně jak si vzpomínala, tak mě se třeba stalo, že jsem seděla doma, prostě učila jsem se a můj avatar šel Fashion Week v Helsinkách. To je fascinující, takže vlastně klodě z těba urobí a brunetku, mm -hmm. dvojmetrovou, já nevím, štíhlu, neštíhlu, mm -hmm. plno štíhlu, slečnu a pak se prechádzaš v Helsinkách. Je to tak? Neuvěřitelné. To mě fascinuje. Sára, čo mě zaujíma? Ty jsi takový, trošku bych som pověděla, dospělý ADHD člověčík. Do <laughs> že stíhá všechno, což je tancování, fotomodeling, videoklipy, Zároveň si študentkou ve ŠOE, konkrétně myslím, že prvý ročník magistra. Je to tak. Zdanění a daňová politika. Áno. Jde to nějak dohromady? Ako vznikla tato cesta vůbec, tých studií? Ono se může zdát, že to dohromady fakt nejde. Nejde. Ale, ale tam přesně došlo k tomu, že teď člověk, že ho končí střední školu, teď co bude dělat, čím bude pokračovat. A já už jsem v ten moment viděla, že asi jako ze mě nebude profesionální taneční. Proč on je? Po tolkých ne? já mám pocit, že tam člověk má nějaký potenciál a nějaký čas, který je, k tomu, který ochotný obětovat. A pro mě už to bylo víceméně na maximu. Jo, mm -hmm. že já jsem jako věděla, že baví mě to, tady se do dneška jako velice důležitá součást mého života. A když jsem se jako představila třeba jako za 10-15 let, tak jsem se jako nepředstavovala, že budu mít lekce, učit děti a, nebo nevím, vést taneční školu a jezdit na závody. Ale že budeš konzultačky sedět a robit daně, hej? To byla lepší představa. Jako zní to bizarně, ale docela i jo. Proč ne? Proč Asi tam ta představa vznikla, jo. A teď jsem přesně na té střední a teď si říkám, co bych mohla studovat, jo. Tak vím, že nechci dělat medicínu, vím, že asi práva by mě tolik nebavily, nějaký humanitní věry taky asi nebylo úplně pro mě. Říkám si, OK, docela mi dematika, tak co by se s tím dalo dělat? No tak doma tak jako zapracovali, byly, hele, tak prostě vše, asi jako nic jiného tam moc nevychází. Možná ještě ekonomie někde. A daně jsou jako docela zajímavé. A teď jako mě se to v té hlavě zašlo šrotovat. A říkám, hele, OK, ono to vlastně zní docela zajímavě. Tak to prostě pojďme zkusit, když tak přejdu jenom. No. Výborně, ale proč u nás nepracuješ v tom případě v Daniách, ale si vlastně v interných vzdách, což Bajdové no. děkujeme, že mi chodí každý měsíc výplata na účet. <laughs> Som ráda, ráda se stalo? <laughs> no co tě přivedlo do interních měst? Ty jako ono obecnice i ten proces hledání mojí práce byl strašně náhodný. Jo, já jsem se vrátila z Erasmu loni a teď jsem si říkala, OK, tak jsem ve třetí na výšce a už je možná čas začít někde pracovat. Tak se podíváme, kde co nabízejí. Člověk na Vše si rád projede velkou čtyřku, jo, co kde se nabízí. A ještě tam tým fotomodelingom se nedá živit v současnosti po studiu? Dalo, při studiu by se určitě tím dalo živit, ale přesně tam pak vzniká to, že člověk musí oběhat 20 castingů, mm -hmm. aby jeden job dostal. Jo. A stane se mi občas, nebo stalo se mi, že třeba za dva měsíce jsem měla vyděláno na rok toho studentského života, ale potom třeba půl roku prostě jsem nezavadila vůbec o nic. Mm -hmm. A ještě tím, že já jsem poměrně specificky vypadající člověk, tak ono taky nemůžeš být v každý reklamě. Chápem, chápem. A PVC ponuka stabilitu a, a stabilní příjem. <laughs> PVC je Ano, takže a interné mzdy. Takže akou náhodou se teda dostala k interným mzdám? A já jsem si právě hodila, nebo odpověděla jsem na inzeráty prostě ve více firmách, na více pozicích a byla jsem jako, hele, já vlastně nevím, co chci dělat. Jo, vím, co studuju, vím, že mě to docela baví, ale ve výsledku jsem neměla vůbec představu, co bych reálně dělat chtěla. Tak jsem si říkala, ok, tak kde odpoví, tak půjdu na pohovor, zjistím, co to znamená a kde se mi bude líbit. No a vlastně jsem asi druhý nebo třetí pohovor jsem skončila v PVC tady na interních zdách, kde můj uh, vlastně v tu dobu budoucí nadřízený, tak se mnou ten pohovor vedl a mě se jako... Že vlastně současný stále CFO PVC, je to tak? Přesně tak, je to tak. A hrozně se mi zalíbilo to, že já mám pořád školu na prvním místě. Je to něco, co mi vždycky zůstane, co já dostuduju a baví mě to. Jsem jako obecně akademický typ, bych řekla. A... An... Úplně tak vypadáš. Jo, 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 taky si tak přijdu. <laughs> Ale hrozně se mi líbilo to, že já to respektuju, my vám tady dáme ten prostor k tomu, pro mě to bylo úplně stejně, je to víceméně brigáda, hlavně dostudujte, soustřeďte se na to a dáme vám tady na to ten prostor. Já jsem byla jako úplně OK, to je super, protože se mi stalo, že někde jinde to bylo ne, musí tady být tři dny, prostě 24 hodin, pod to nejdem, počíte s tím, že budete dělat přes časy a tak a na to jsem jako fakt ve 21 letech vůbec neměla náladu. A tady to bylo taky příjemný. Je pravda, že PVC opravdu tu flexibilitu ponúka mm -hmm. napříč, uh, že v tomto, v tomto, je ten přístup mm -hmm. uh, v skutečnosti jako benevolentnější. Je tam i něco jiné, protože, protože určitě se, se rozhodovala mezi možno viacerými uh, pracovními nabídkami. Je to tak. Čo bylo to rozhodující pro těba? Jdeme do PVC, i když to nie jsou daně, jsou to interné mzdy. Mně se hrozně líbila možnost se furt rozvíjet. Jo, že já jsem tam seděla prostě jako člověk ve třetíku, který vůbec o ničem nic netuší. Jako jo, má ty předměty za sebou, má nějaký teoretický základ, ale v praxi jsem se víceméně s ničím nesetkala. A tady to najednou bylo, to vůbec nevadí, vyberte si školení, co chcete, co potřebujete, chcete se rozvíjet v daních, tak prostě můžete chodit na školení v daních, chcete tady mít k tomuhle přístup, je to možný. Jo, a je to fakt tak do dneška, že třeba cítím, že mám nějaký nedostatek, tak se prostě s tím lidem poradím a najednou mám školení na to, v čem si třeba nejsem jistá a pracuju s tím. Super, a to musím, to, to teda rozhodně potvrdujeme, mm. protože vlastně to vzdělávání, které my máme v PVC, je na nadštandardné úrovni. <laughs> a my se, Sára, dostáváme k závěru, bohužel čas je úprostný, <laughs> ale já mám ještě pro těma připravených pět otázok, rychlých otázok, na které potřebujeme rychlou odpověď. Dobře. To tě prvé napadne, to je ta správná odpověď. Mm -hmm. OK, jdeme na to. Čo nejvíc v životě lutuješ. Já ničeho neletu zatím. To přijde. Keby si mala jednu superschopnost, aká by to byla? Já ja bych chtěla číst lidem myšlenky. Wow. by se možná byla velmi zklamaná? Bojím se, že jo. <laughs> Aké zaměstnání by si nikdy nechcela robit. V gastru už bych nikdy nechtěla dělat. Mala si tu možnost? Měla jsem tu možnost a už nikdy více děkuju. Co tě tam naštvalo? Odradilo? Zákazníci. <laughs> Proto pracuješ v interných mzdách. No. <laughs> no a keby byl děň v kalendáři Sári Johanovské, co by jsme všetci robili? Asi bychom se všichni jako objednali strašně moc jídla a koukali bychom na Netflix. Jako bych si to hrozně přála. <laughs> všetci. Výborně. <laughs> tak snad se toho raz dožijem. A úplně v závěre. Sára, vyťáhni zo seba ten nejlepší vtip, který si pamatáš. Já ja žádný nevytáhnu. <laughs> Já ja se bojím. Nic? Ne. Myka, ze mě už nic nedostaneš dneska. <laughs> <laughs> v tom případě jsme v úplnom závere. Mm -hmm. Já ja ti chci velmi pěkně poděkovat za příjemný rozhovor. Verím, že i inspirativný pre mnohých, či už se týká tvojich úspěchů v, mm -hmm. v tancovaní, alebo právě to, jak jsi zvítězila, vyrovnala se s chorobou mm -hmm. alopecia. Takže ještě raz velmi pěkně děkuji. No a s vámi, milí diváci poslucháči, se budeme vidět opět v dalším díli pod podcastu PVC. Krásný deň.